pan režisér Zdeněk Podskalský. Vážení diváci, sami jistě víte, že v životě existují okamžiky, kdy člověk prostě nemůže říct ne, i když je sebe nesmělejší. Pánové, choďte k nám každý den, život si osladit kankánem. Mnohý pán přijde k nám a je sám, náhle začnou hrát kankán. Tam je krejčí voják švec, jo, u zvonu tam je hec. U zvonu je candrbál, tam je holek plnej sál. Tam je krejčí voják švec, jo, u zvonu tam je hec. Pánové, choďte k nám každý den, život vám osladíme kankánem. Dovolíš, Zdenku, abych tě vyrušila z pohledu na tvoje dílo? Já jsem tím tedy byla pověřena a nejsem si úplně jistá, jestli jsi mi za to vděčný, nebo jestli se proto na mě budeš zlobit. Ty se rád díváš na to, co si natočil? Když mám říct pravdu, tak rád. Já mám dojem, že když už člověk dělá něco, co má být k smíchu, takže by se měl občas podívat, jestli to skutečně pro zasmání je. Jděte za dveře a dělejte jako, že nic nevíte třeba. No já taky vůbec nic nevím. Tím spíš vám to půjde, jděte. Hele, ty si se... Tak, kdo pak to klepe? A pan Národní výstav se asi přišel podívat. Já nikam nejdu, já mám být za dveřma. Nekažte nám humor, vy musíte dělat, co my chceme. Když vám řekne, že jste se přišel podívat na byt, tak jste se přišel podívat na byt. Kdo by snad jinak chodil otravovat do cizího bytu? To by jsme vás asi brzo s manželkou hnali. Počkejte, s jakou manželkou? No se Šimkem. Šimek, to je vaše manželka. Jako. No. He, já už myslím, že to chápu. Já jdu za dveře. Pan Nárožný. Tak se jdu podívat na ten váš byt. No. No tak my ještě ani nevíme, zdali ho vyměníme. Že? Byť, mámo. Správně, táto. Byt je to pěkný. Suchý. Zrovna jsem sbírala žampiony. Těžko se s ním budeme loučit. S kým? S bytem. Počkejte, vy se s ním budete loučit. Jako. Nic jsem neřekl. Pozor, teď to počkej. Chcete jistě kávu, že? No tak se posaďte. No ale tam sedíš, Šime. Já jsem manželka. Ale to si mám sednout na vaši manželku. Ale no jistě. Tak já si na ní sednu. Ale ne, tak to už je pozdě, to už je prozrazený, ona už slyšela, že byste chtěl na ní sedět. Vy jste všechno zkazil, takhle se k tomu humoru nedostanem. Obrátíme to, já budu Nárožný a vy budete Šimek jeho manželka. Já už to chápu, tak. Tak, pozor na to. Já vím, co? Že vím. Já vím, že víš, ale já vím. Mámo, nepřijde náhodou dneska ten chlap skrz tu výměnu bytu. Já vím. Co? Že vím. Budeme-li mít štěstí. Ano, budeme-li mít štěstí. Jistě přijde. Byt je příliš suchý. Ale ne, blbý. Přeci nebudete měnit suchý byt, to byste byli blázni. No ale mě jste říkali, že byt je poměrně suchý. No jo, ale to si byl ještě Nárožný. Teďka se Šimek a navíc moje manželka, tak přece víš, že byt je vlhký, na co tady mluvíš o suchu, čověče? No jo, no. Ale on je teďka Nárožný, on je za dveřma. Předtím byl Šimek tvoje manželka a víš, že byt je příliš vlhký, tak ho přece nebude chtít s náma vyměnit. Ale budu, já mám smysl pro humor, já nejsem Nárožný. Já teďka seš Nárožný. Ale já vím, že jsem teď Nárožný. Ale mám smysl pro humor, mě vlhkost nevadí. No tak to vidíš tohle, co děláš ty? Jemu vlhkost nevadí, on má smysl pro humor, ne jako ty. Ten bude kvůli smyslu pro humor bydlet třeba na lodi. No prosím, když je to takový dobrák jednoduchý, tak co bychom mu dávali ten náš byt za ten jeho byt? Necháme si byt i oba, jemu dáme klíč od pramice, ať bydlí na lodi. Já
nejsem dobrý ani jednoduchý. Já nejsem jenom blbej. Tady přeci nešlo vůbec o výměnu bytu. Tady šlo o to, aby si nárožní omylem sedl na jeho manželku. Zasmáhali jsme se, no. Takhle. A pak jsme se šli stěhovat, o to šlo. No. Obrátíme to úplně. Luďku, běž za dveře, budeš nárožný. Ty budeš Sobota můj manžel a já jsem Šimek tvoje manželka. A teď to sakra musí jet. Kdo pak to klepe? Koho pak to k nám nesou? Koho pak to k nám nesou čerti? A pan Sobota. Ale ne, nárožný! A pan nárožný, vy jste přicházíte kvůli té výměně bytu, ano, že? Ano, ano. No, rádi ho vyměníme, ano. Rádi se ho zbavíme, když je příliš vlhký. Ale ne! Suchý, přece nepolezu do vlhkýho bytu, nejsem blázen, jsem nárožný. No jo, ale já jsem teďka Sobota, jeho manžel, já přece vím, že být je příliš vlhký, ale ty jsi nárožný, jsi za dveřma a víš přece, že byt je příliš suchý. Ale no, nejsem za dveřma, když jsem tady a na vlastní uši slyším, jak je byt vlhký, tak to nebudu chtít, ani se nebudu chtít měnit. Já se nestěhuju. Mámo, proč toho chápa zveme do kvartíru, když on žádný byt nechce měnit? Protože si mu říkala, že byt je příliš vlhký. Proč ty mi to říkala tohleto? Co to udělala? Protože jsem nevěděla, že jsem tvoje manželka. Ty nejsi jeho manželka, ale ty budeš moje manželka. A já tě chytnu pod krkem a ty budeš říkat, co my dva budeme chtít, protože já to s manželkama umím. Já to na svým dílci celkem za to bínej život mám. A tak vypadám do sklíple pámu vím. Myši začnou rejnit kolem sotva, večer usínám. Na svým dílci starý hejně trnový. Dveře mají panty z kůže, okna nejsou zasklený. Kolem kojoti se blíží hladový. Dovnitř vánice milý je jedírou, střeše prkený, do tý milý starý hejlí drnový. To jsme jednou dělali takový estrádní program, dodnes si pamatuju, že se to jmenovalo Od kolébky k vlastnímu bytu. To byl totiž program, na kterém se nepovedlo vůbec nic. Tam se stalo ta normální věc, že třeba zpěvák nastoupí a nenapadne ho začátek a kapela začne ještě jednou. To se stalo, jenže v našem případě tomu zpěvákovi nenapadlo vůbec nic, co by mohl na tu notu té písničky zaspívat. Tak zase odešel. Tak to šlo až ke konci a konec jsme měli zvlášť hezky vymyšlený, protože tam měli nastoupit setleři, kteří vezli kočárky a v těch kočárkách bylo důmyslné zařízení, když se zatáhlo za takovou šňůrku, tak tam vyskočilo usmívající se batole, který, myslím, dokonce otvíralo pusinku, jak oni zpívali. Když jsme to zkoušeli na generální zkoušce, nebyla ještě, jak to obyčejně bylo, dekorace hotová, tak když jsme dorazili večer po všech těch děsných útrapách ke konci, tak se ukázal celek toho jeviště a tam jsem s hrůzou viděl, že v úzkých škvírách v dekoraci jsou čtyři zoufalí setleři z kočárky pochopitelně daleko širšími, než byly ty škvíry v dekoraci a mocí se snaží vrazit na to jeviště. Což se nepodařilo a tak taky program skončil. Kabaret, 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 to je to, co se nám tak líbí. Co nám dnes ještě chybí. Milí přátelé, dovolte, abych vás docela stručně seznámil s problematikou kabaret. Za dlouhá léta své činnosti v oblasti zábavy a v obveselování všeho druhu jsem došel k závěru, že diváci nemají rádi veselé věci. Diváci mají daleko raději věci vážné až smutné. O tom svědčí to, že skoro každý směle o zábavném programu prohlásí, že to bylo bezzubé, otřelé, slaboduché, eventuálně intelektuálské, nevkusně kvalitné, lidové a hlavně nedovypoentované. Ale ještě jsem nikdy neslyšel,
že by někdo řekl, aby se tak blízkl ve společnosti. Včera dávali Roma Julii. To byla zase pěkná blbost. Co je dneska v televize? Veselohra. Veselohra? Já jsem se těšil, že budu mít poklidný večer. Zase, abych se sebou celý večer mlátil smích. Hraje v tom Funes. Louis de Funès. No tak na to se konečně dá snad tak ještě trošku koukat, no, když je člověk doma v pohodlí. Děkuji. Prosím? Já sice nejsem zrovna dvakrát fanda, víš, na tenhle ten cholerický humor. Vidíš? Já nic nevidím. Tak vidíš. No počkej. No zapnutý to je. To přece není možný. Pardon, nerozumíš to tady, nerozumíš to. No to není možný. Teď to včera ještě šlo. Ale podívej se, ale ani obraz, ani zvuk. Nedělala jsi s tím no, něco? Já, Mirečku, já kolem televize jenom po špičkách. Kam jdeš? Nic si nestalo? Bodka. Nestalo se nic? Zvrkla. Nestalo se nic? To je škoda. No? To je jako naschvál. Kam jdeš? Pro noviny. Noviny si už dneska čet. Tak si je přečtu ještě jednou. A nemohu si zavolat? Zavolat? To můžu. Televizního opraváře, samo sebou. Dnes večer samozřejmě jsou ulice plný televizních opravářů. To je naprosto logické. V každém vichýři sedí jeden jako sejček, na chodníku se válejí televizní opraváři, nudou si, koušou nechty, čekají, až já přijdu a požádám je, aby mě laskavě opravili televizor. Já to chápu. Ale nechápu, proč to nemůžeš říct klidně. Já to říkám naprosto klidně. Já tě slyším. Mě nemusíš řvát. A nechápej mi koberec! Promiň, ale já nevím nic o tom, že bych klepal popel na koberec. Já zase vím, že to je tvoje specialita. Ten popel okamžitě nejpozději i hned laskavě uklízí. Ano, určitě. Hladovej, teď budu uklízet popel z koberce. To určitě. Myslím tě, Hladovej, tak víc na večeře. Teď si mi ještě ke všemu do toho popele šlápnul. Jsem si to rozšlapal jako hroch. Ještě se v tom můžeš vyválet. Já jsem ten koberec ráno luxovala. No, není to vidět. No, samo sebou. To, co dělám já, to pro tebe není minul. Tak počkej. My se celý večer budeme bavit o popelu. Ano, výborně, prosím, pokračuj o tom popelu dál. Je to strašně napínat. Tobě se nesmí nic říct. Ty se hned nafoukneš jako balón. Jako koza na pojeteli. To se pořád bavíme ještě o tom popelu. Nejde o popel. Ne, tak o co jde? Jde o princip. O princip! Já pořád o co dávám, o princip! Já bych po tobě mohla uklízet celý den. To co pak se vysypáš za celou popelnici na ten koberec, nebo co? Upad mi ždivec pitomýho popela na pitomý koberec, který notabene koviny za moje peníze. Za moje těžce a tvrdě vydřený peníze. Sváně jsem to neudělal. Já, abych ti snad byla vděčná za to, že se doma zouváš. To je neuvěřitelný, jak dlouho ty vydržíš kvákat o každý pitomosti. Víš, to je neuvěřitelný.
Víš, co je neuvěřitelný, že tyhle ty pitomosti se u nás odehrávají denně. Denně! Dneska! Denně to je, ano, každou hodinu! Každou hodinu! Ale každou hodinu, každých 10 minut, ano! Dneska fůra popele na peršanu, včera rozlitý pivo u lednice. Maličkosti, pro tebe jsou to maličkosti, ale... Ty si snad zapisuješ, co já dělám. Ticho, bude! Dost, já už tam... Já se nesmím rušovat. Já se nesmím rušovat. Neřvi na mě. Já za to nemůžu, že nejde televize. To je sen, všechno nic. Na mě si vztekne vyvěde. Mě se to všecko jenom zdá. No, tobě totiž stačí, aby vybouch televizor a v tu ránu je z tebe hůl. Televizor, prosím tě! Co to bude? Mě to úplně furt! Rozumíš, já na to vednu kašu, když na to přijde, ano, chytnu to, vyhodím z okna. Aha, že jsi to už dávno neudělal. Já to jednou udělám. A tebe, to si pamatuj. Tebe. Co mě? Mě z toho okna vyhodíš taky? To jsi chtěl říct? Původně chtěl, ale řeknu něco jiného. Tak to řekni. Podívej se. Když já udělám doma něco užitečného, a to je každou chvilku. Co například? To je takových věcí, že si to nepamatuju. Ne, já taky ne. Například druhdy jsem, jak jsem to, že ano. Nebo ten těsnění u toho kohoutku jsem utěsnil těsnění. Ještě víc. Já jsem to těsnil. Těsnění, to se nám utěsnil. No, jsem utěsnil. Jenže si přitom překroutil trubku a museli jsme vybourat půl koupelny. Koupelny. Ty jsi mi chtěl přibít skobu do zdi, jenomže od té doby máme místo 3 místností 2. Ale za to větší. Ty jsi mi koupil tenhle ten uhňahňanej koberec. Ale co já z toho mám? Jenom to, že vy na něj bez přestání pleteš kopel, kopeš pletel. Popel, tak jsme zase u toho. Už jsme zase u toho. Popel, popelíček, to je naše. Už jsme u toho, výborně. Kam jdeš? Vstaj teplíku! Do hospody, jo! Tady se bude luxovat! Tady se bude gruntovat! Tady se bude pucovat, čistit! Tady bude tak čisto, že se tady nedá ani bydlet, to ti říkám já! Rozumíš? A ti hore! Já jsem starý, nemocný člověk, já se nesmím rozčilovat. Prosím tě, když ten televizor nebyl vůbec zapnutý. Podívej se. Prosím, že možný. No, je tam, ale to je tranda. To znamená, někdo něco dělal a rozpojil to. No to jsem byla já, jak jsem luxovala, no vidíš, že jsem luxovala. My jsme si zaluxovali. Tak to zapni. Co se stalo? No. Počkej, kolik je hodin? Proč? Ty někam jdeš? Ne, že ještě stihnem toho funěze. No, osm pryč to. Můj definuje se. To může být tak 8 pryč, to nám utekly akorát titulky. Slyšíš? Cuk. Už je tam. Půjně. Já jsem blázen, do moc hezkých ženských vidět nějakou musím za ní hned. Kdyby mě to stálo sako, musím od nich dostat pusu jako med. Ženské, ty já mám rád moc, ty mě těší přenáramně, hlavně když je noc. Ženské, pro ně žiju, než mezi nimi jsem se zrodil a chci uvzít tež. Víte, jaký je rozdíl mezi mužem, který má smysl pro humor, a mužem, který smysl pro humor nemá? Nechám se rád poučit. No, tak se nechte. Muž, který nemá smysl pro humor, obvykle vypráví vtipné historky. To jste třeba vy. Naopak muž, který smysl pro humor má, nic vtipného nevypráví, protože ví, že i tak by byl ženám k smíchu. No samozřejmě, protože jenom žena se dokáže smát i tehdy, když ale vůbec nemá čemu. Ale to se mýlíte. My, když se smějeme mužům, vždycky víme čemu. Proč se na mě tak kasáš, když mi provádíš masáž? Proč se na tě tak kasám a sám a sám? Proč se na mě tak kasáš, když mi provádíš masáž?
Proč se na tě tak kasám a sám a sám? Víš, že ty jsi byla vždycky pro mě záhadou. Říká se, že většině mužů nevadí, když se jim někdo směje, ale ženám ano. No a taky se říká, že smích na vlastní adresu snesou jen ti chytřejší. Jistě. Takže ty jsi mínil tím, jestli ti dobře rozumím, že jen několik málo hloupých mužů a ženy smích nesnášejí. Ovšem no. Zapomněl jsi na chytré ženy. Těm smích nevadí. Ne, nebudem se ženit tím, raději za děvčaty chodit tím. Ne, nebudem se ženit tím, raději za děvčaty chodit tím. I vědec se může dostat do myšlenkové krize. A to když zjistí, že něco, o čem celý život hloubal, už dávno řekl a napsal někdo jiný. Hezkou tvářičkou ani horlivostí v lásce muže nezískáš, nezabráníš, aby se po jisté době neohlédl za každou spodničkou. To je hold taky put. Nedokážeš, aby si nevšiml, že jsou veletucty fešných ženských, ale snadno mu vnukneš, že tvoje koprová omáčka je jediná na světě. Od tebe může utéci kdykoliv, ale od tvé koprové omáčky nikdy. Ale v tomto případě musíme vzít tu porážku s pokorou. Protože jde o názor ženy. Ženy předznamenávající úsvit času moderních, ženy osvícené, myslitelky obdařené silou logiky i básnivostí slova, Magdaleny Dobromily Rettigové. Ač říkám, zaplať Bůh, tak všechno sám zaplatí. Já nenávidím dluh, to ale asi bude tím, že ty jsi mě zůstal dlužen i trny od růží, ne všichni muži u žen se takhle zadluží. Já nenávidím dluh a proto ráda zaplatím. Jakou mám nejmilejší písničku? Jenže pro mě je to otázka těžká, i když jako každý, kdo neumí zpívat, zpívám velmi rád a nenechám se nutit. Slibeček vyšel z lesa na cestíšku, uviděl tam širém poli korobničku. Nebyla to korobnička, byla to má z něj milejší. Napřed se mi líbily takové ty rozverné písničky, typické pro nižší třídy gymnázií, jako třeba Sveň laňtuch, paní má drahá. Jenže potom velmi záhy jsem objevil tu nenapodobitelnou prastarou krásu lidových písniček mého rodného kraje jižních Čech. Já s tebou nepůjdu, ty můj nejmilejší, já s tebou nepůjdu spát. Ty máš svý nožičky zdělaný, zdělal bys mě bílý peřiny, peřiny. A já bych mušela, ty můj nejmilejší, a já bych mušela prát. Ale když jsem přišel do Prahy,
tak jsem objevil, alespoň pro sebe, jsem objevil ten podivuhodný humor, takovou sebekritickou ironii pražského folkloru. Jo, na Mariance tance, tancuje, a holka miluje, a lásky už žije. Jo, tam se žije, jí a pije, tram, taratata, tram, taratata, tram, taratata, je. Ca, ra, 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 caj, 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 Nando, ty jsi tam již forová, ty mě nemít, tak si ho. Stojím za to, Nando, ty jsi moje zlato. Sebrala patrola prostitutku hezkou, vedla jí po Praze ulicí zelenou. Vedla jí po Praze ulicí zelenou. A prosím tě, kdy jsi tak naposled zahrál divadlo? Opravdu je to dávno. Hrál jsem ránu ve čtvrtém jednání Vojnárky. Víte vůbec, kde je to herec? To bylo tak. Já jsem se vracel domů k nám do Malenic v neděli z Prahy. Nějak v poledne jsem přijel a hned u nádraží jsem potkal pana řidicího. S tím jsme kdysi tam hrávali divadlo. A ptal jsem se ho, co je novýho. A pan řidicí říkal, no hrajeme pochopitelně. Včera jsme hráli Vojnárku. Ale byl takový smutný, já jsem říkal, a co, no, Vojnárka, dobrý, ne? Že to není žádná veselá hra, no, tak byl smutný. On říkal, no, bylo to pěkný samozřejmě, lidi byli dojatý, jenže nakonec se nám stala taková ta věc, ze kterou si každý dělá legraci, ta nejprimitivnější schození celého, prostě jak se Antonín zastřelí. Tak pozvali Hajnýho za to, aby vystřelil. Hajnej pochopitelně nějak zapomněl, nebo byl na pivě. Jeviště bylo malý, ten Antonín na sebe namířil pistoli a teďka on má říct předtím, když neživí tak, teď se má zastřelit, tak řekl to asi dvakrát nebo třikrát a přitom couval k zadní stěně. Když už dál nemohl docouvat, tak prostě upad bez rány. A ten za ním měl říct, dobře se trefil. A on to řekl. Herec je unikum, traged i pajáca, publikum ať hned mu zapláca. Tak lidi se váleli pod židlem a smíchy, takhle odcházeli z toho. Já jsem říkal, to nemůžete takhle dělat, to se už dávno takhle nedělá, střílení, to vždycky dojde k takovéhle anekdotě nakonec. To se dělá prknem, všude, lajskou, i ve velkých divadlech, no samozřejmě lajskou. A taky jsem říkal panu řidicímu, ten, kdo dělá tu ránu, se musí naučit aspoň v základě ten text, jinak to zvorá, pochopitelně. A já jsem se to naučil. Pan řidicí hrál Vojnara, měl vběhnout na jeviště, zakřičet svažte ho pacholka, na to říká Antonín, když neživí tak, a já bum. Za tohle herec je rád, je rád, je rád. Klidně jsem tedy čekal, na to jeviště jsem tedy přímo neviděl, ale viděl jsem, jak pan řidicí vběhne na jeviště, slyšel jsem zakřičí svažte ho pacholka, slyším Antonína, když neživí tak, já jsem bacil pravý o to pódium, což je skutečně strašlivá rána. V tom malinkém prostoru je to děsivá rána. Představení skončilo, všechno v pořádku, já jsem tam čekal, vychází Antonín, říkám, tak co? Tomu kamarádovi, který hrál Antonína, jak to dopadlo? On říkal, člověče, bylo to neuvěřitelné. To byla taková rána, že to se mnou praštilo vozem, akorát škoda, že jsem neměl čas na sebe namířit. Ať hraje drámo či grotesku, roztaje v náručí potlesku. Pro tohle herec chce hrát. Já jsem vždycky chtěl být herec. No, já bych se, ale to myslím, člověk má mít tu sílu se k tomu přiznat a nikdy mi to nevyšlo. Mimochodem, už jsem měl slíbeno, František Vláčil mi sliboval jednou roli zhýralého mnicha a nedal mi ji.
Takže jediná moje naděje je Miloš Forman. Výborně. A ten možná, že by mě nějakou roličku dal, protože on pracuje s nehezky. Zkrátka, dej sem toho štěka. Odehraju ti to, protože herec. Herec není jenom ten, který si pamatuje, kdy přijde a kudy zase odejít a mezi tím stihne povídat něco, co mu se psal někdo jiný. Kde pak? Herec je unikum traget i paňáca. Publikum ať hned mu zapláca. Za tohle herec je rád, je rád, je rád. Ať hrajem drámo či grotesku, roztajem v náručí podlesku. Pro tohle herec chce hrát, chce hrát, chce hrát. Takhle nás musíte brát. Tak já myslím, že i režisér někdy ze sebe tedy udělá na chvíli komickou figurku. Konečně, já ti to teď můžu dokázat. Řekněte mi, jak to přijde, že ty Židi jsou takový chytrý ambasad? Že jsou mě sympatický, já jim to prozradím. Míme hlavy z uzenáčů. Hlavy z uzenáčů? Co pak to je možný? To je jenom mezi náma, to je jinak velký tajemství. No tak, rád bych to zkusil. Já bych jim rád posloužil. Problém je v tom, že ta hlava je na tom uzenáči to nejdražší. No kdyby na tom jo moc trvali, za korunu bych jim mohl pustit. Jsem už přišel o víc, čertvem korunu. Tak tady to mají. A dobrý apetit. Ježišmarja, to není k žrádlu. Kdy si někdo koupí uzenáče, tak tu hlavu hází do kýblu. Kolik stojí celý takovýhle uzenáč? Korunu 20. Celý uzenáč stojí korunu 20? A vy jste mi prodal hlavu za korunu? Viděj, oni ještě tu hlavu ani nesnědli. A už jim to začíná zapalovat. Šramotil myslivecký řád, pikat za to nyní musí, co se má s ním stát. Jako se na něj podíváme, podíváme zblízka. To je ten, co ze všech nejvíc získá. Myslice ze Šumavy, ty málo kdo napálí. Chytil jsi se, chytil se s do tenat. To tě bude nejmín jedenáctý stát. To tě bude nejmín jedenáctý stát. Jak na plesi si tu, kdo si chodí na hony. V patrontašce flašku nosí a ne patrony. Ty pak za dva, za tři loky chceš si půjčovat. Tisíc kulí prach a broky, co se má s ním stát? No to se na něj podíváme, podíváme zblízka. To je ten, co ze všech nejvíc říská. Myslice ze Šumavy, ty málo kdo nabádí. Chytil jsi se, chytil ses do teda. To tě bude nejmít jedenáctý stát. A nakonec, jak tak vidím, každý má svůj hřích, tak tu všechny odsuzuji na jedenáct piv. Myslice ze Šumavy, ty málo kdo napadí.
pálí, každý se občas chytí do teda, co tě bude nejvíce nás chystá. Ty máš to štěstí, jak říká Hašek, že jsi přímo od někud a pokud vím, tak jsi na to patřičně nafoukaný. To není tak jednoduché. Já jsem totiž z jižních Čech. A to není jenom tak přímo od někud. Já jsem se tě nechtěla dotknout. Já myslím, že je zbytečné o tom hovořit, protože kdo je z jižních Čech, ten to chápe. Kdo jednou přijede do jižních Čech, tak to okamžitě pochopí. Malenicích na sadě, malenicí na sadě, na tý panský zahradě, na tý panský zahradě, štěpuje tam zahradníček dvě myšenský jabloně, štěpuje tam zahradníček dvě myšenský jabloně. Vzhledem ke svým jistým zkušenostem s technikou filmu konstatuju, že kamera se skutečně dívá na mě. A tak s jistým smutkem vidím, že pokud se film zabývá starobylostmi tohoto kraje, že nebylo na mne zapomenuto. Včera jsem nebyl doma. Včera jsem nebyl doma. Stala se mi nehoda. Stala se mi nehoda. Hezká bílá kočička mě do postýlky skočila. Hezká bílá kočička mě do postýlky skočila. Já jsem si vzal svíčičku. Já jsem si vzal svíčičku. Svítím na tu kočičku. Svítím na tu kočičku. Kočička mě svíčku zhasla a dala mě hubičku. Kočička mě svíčku zhasla a dala mě hubičku. A já tady mám taky všechny svý hračky. Vždycky, když k nám přijdou hosti, tak vůbec se napřed pustím orchestrýlu. Opice je zlatý hřeb, protože, ale ty jsi vyšší. Pust opici, ať poskakuje. Vy mi to možná nebudete věřit, ale nejméně rád dělám Silvestra. Proč? Já mám takovou představu, že na Silvestra sedí před obrazovkami několik milionů lidí, zamračených, kteří se posadili před televizor a říkají si, tak a teď mě musí okamžitě hned někdo pobavit. Přitom ovšem tu zajdou na kafe, tu si zajdou do kuchyně pro chlebíček, přijdou, když už se promítá zase jiná scéna a v každém případě ztratí souvislost pochopitelně a v každém případě ovšem prohlásí, takovou blbost jsem celý rok neviděl. No ale teďka v tom musíme pokračovat. Všechno začne tak, že takhle zamávám. Tak tohle musí vypadat úplně jinak. Aj, vod. Tak má holka, nebo kakka? Aj, vod. Tak má holka, nebo kakka? Dobrý. Já už... Co tady děláš? Přijeli paši. To všechno odnes čas. To všechno odnes čas. A hlavu za to dám, že nevrátí se nikdy k nám to. To všechno odnes čas. To vůbec není rozhodující. Vstupte.
Dobrý den. Aleno. Doufám, že jste připravil všechno, abyste mohl hezky přijmout dámskou návštěvu. Deka na gauči, vyvětráno, víno je na místě. Já myslím, že je všechno v naprostém pořádku. Je, ale máte tu děsné vedro. Můžu si sundat sukni? Co prosím? Sukni, jestli si můžu sundat. No dovolte, to snad až po... Jak to před? Ne, nejradši ležím na zemi u kamen. Je to něco kočičího, nemám pravdu? Posaďte se. Tady je nesnesitelné vedro. Tak mě to teda nevadí, ale mohu otevřít okno. Teda vy jste byl určitě daleko roztomilejší, než jsem přišla. Když jste se připravoval na můj příchod. Já nevím, muži vyplýtvají všechno svoje kouzlo, jenom když jsou sami. No takhle přece nemůžete vypadat furt. Doufám, že jste si oblíknul aspoň elegantnější ponožky. Pidli. Je, co to máte? Dovolíte? Filozofická čítanka. Zima je tady. Krapec zima. Tak tady u kamen ne. Ale mohu vám půjčit svetr. Totiž otevřené okno zesiluje city a vyhrocuje fantazii. Tak já vás zabalím do deky. A mohu vám nalít vašeho vína? Ale proč prosím, no. Je vám se mnou dobře? Ale je. Tak vidíte. Ale jestli vám opravdu taková zima, tak já to okno klidně zavřu. A nedal byste si trošku hudby, bodnul by vémol. Čajkovského. Tady je nesnesitelné vedro. Vedro? Tak si odložte. Prosím. Deku. No jste přece doma. Svetr. Ponožky. A co kalhotky? Kalhotky ne! Nikdy! Já když byla malá, jen s kluky si hrála, oje. Ča. Proč bych zapírala, mamka často lkala. Ča. Bože, to je klík, ta snad měla být raději kluk. Se do Silvestra ještě dost času. Potom kostýmy, paruky. Vy tomu věříte? Já si to taky myslím, ale do posledního okamžiku o tom pochybuju. Tak jedem dál. Po babičce klokočí a pod mě strach a do očí padl ti prach. Proto vím, že je nutné vést řeči smutné o tom, co bude potom, až budu sám. Souvenir. Z Prahy, z Paříže nebo z Kám? Bez vzpomínky nelze odjet, mám těch krámů plný krám. Moje kakaové, baby, kakaové. Já samou lásnou na uhoří.
se na to hodí. Srdce plane, srdce plane. To je kakaové, baby. Co mám dělat s ním? Co mám dělat s ním? Vždycky pouštím zvonící panu.